kostele konventu milosrdných bratří ve Valticích je dnes plno až tak, že se návštěvníci nevešli do lavic a mnozí z nich postávají kolem vstupních dveří. Ladenčtí trubači a členové břeclavského komorního orchestru připravili divákům nevšední zážitek v podobě tříkrálového koncertu. Nešlo však o koncert zcela běžný, ale o charitativní akci na záchranu nezvyklé umělecké památky. Milosrdní přišli do Valtic v roce 1605, ale samozřejmě to byl řád chudý, řeklo by se žebravý, takže na varhany v podstatě nebyly peníze, takže první varhany tady vznikly až v 17. století. Ty samozřejmě dosloužily a v 18. století byly pořízeny druhé varhany a byla vybudovaná tato skříň, kterou můžete vidět na kůru ještě dneska, a byly vybudované varhanářem Týlem z Kremže. A jsou to velice, jako ta skříň je velice vzácná, vůbec jsou vzácný i ten typ té skříně, protože ty varhany samotné z té doby neexistují. Dneska tam máme varhany vsazený z roku 1911 od Čápka z Kremže, ale tady ty staré varhany, vlastně tam zůstala jenom skříň a v té balustrádě pak zůstal pozitiv z roku 1779, což je poměrně zase práce varhanáře Vísta z Vídně, což je poměrně taky vzácné. Když se jedná o charitativní koncert na záchranu valtických varhan, asi by každý očekával, že je uslyšíme hrát. Avšak technický stav nástroje už virtuózní výkon bohužel neumožňuje. To štěstí jste mohli mít v minulém roce. Tady hrála varhanistka Žaneta Bártová, ale bohužel měla s tím velký problémy, protože vlastně ten hrací stroj je opravdu v takovém stavu, že jí to vypovídalo během hry, takže bohužel požádala jsem pana Partiku, ale s varhanama ne, až se opraví hrací stroj v této druhé fázi. A šlo by o opravu vlastně hracího stroje samotného a dveří na kůr. Protože oprava varhan je finančně velmi náročný počin, rozhodli se iniciátoři rozfázovat opravu do více etap, na které postupně zhání peníze formou charitativních koncertů, komentovanými prohlídkami konventu a také získáváním grantů. Postarat se o unikátní nástroj není krok, kterého by se mohl ujmout jediný člověk, a rozhodně to není činnost, kterou by mohl zvládnout za jeden či dva roky. Jen v první fázi bylo investováno 300 tisíc korun a celková oprava vyjde zhruba na 3 miliony. V roce 2013 bylo shledáno, že varhany, které tady slouží 108 let, jsou v dezolátním stavu. V té první etapě bylo opravené vzduchové zařízení, měchy, vlastně celá skříň, kde jsou ty měchy umístěny, podlaha a vymalovaná ta místnost, ve které ty měchy jsou umístěné. Na opravě varhan se podílí Spergrův spolek, Muzejní spolek Valtice a také samotní milosrdní bratři, kteří ve Valticích mají historické kořeny sahající až do roku 1605, kdy je do Valtic přivedl kníže Karel I. z Lichtenštejna. Od této doby se zde milosrdní bratři zabývají svým posláním, a to péčí o nemocné a potřebné. Nemocnici zde provozovali až do roku 1948, kdy ji komunisté vyvlastnili. Spolupráce se spolkem vznikla historicky, protože poslední bratr, který zde žil, tak byl do roku 99 a ta spolupráce byla s více lidma a konkrétně se spolkem se vykrystalizovala ve více směrech. A jak jste správně řekl, ty varhany, to byla jedna část, protože to je unikátní nástroj, jako jsme ten celý kostel restaurovali nebo rekonstruovali k roku 2005, kdy jsme slavili 400 let příchodu milosrdných bratří do Valtic, tak zbyly ještě některé unikáty, které nejsou dotáhly do konce, a varhany jsou jedny z nich a ty jsou asi nejnákladnější. A proč bychom měli tento unikátní prostor pomoci milosrdným bratrům zrekonstruovat? Na to je dobré se zeptat těch, kteří sem přišli publiku zahrát zcela zdarma. Já jsem rád, že pomůžeme tomu prostoru, kde jsem se vlastně narodil, a je to taková, si myslím, že povinnost, nevím, jestli každého, ale do roku 86 se ve Váticích v tomto prostoru narodili skoro všichni. A o tomto prostoru, vlastně, který je součástí nemocnice a tohoto konviktu, tak o tomto málo lidí ví, že tady je ta krásná kaple. Ví hodně o té zámecké, která je krásně vymalovaná, ale tahle, která má tak úžasné varhany,
tak oni se moc neví a já jsem rád, že přispějeme tím málem a děkuju všem muzikantům, kteří dneska vystoupili. Pokud byste i vy chtěli jednou slyšet hrát tento unikátní nástroj a přispět na opravu jeho hracího stroje, není nic lepšího, než si u samotných varhan adoptovat píšťalu. Příjem na opravu těch varhan můžeme teda brát z adopce píšťal. Každý, kdo má zájem, si může zakoupit nějakou píšťalu. Vlastně dostane takový certifikát o zakoupení té píšťaly. Ty jsou v hodnotě 200, 500, 1000 korun, samozřejmě i více. Dostane takový certifikát, bude zapsaný do kroniky, která opraví varhán a ta potom bude do opravených varhán vložena.